Ještě zabijeme Kela, někdo zrovna zbraň umře. Aha, já mám cooldown na infis. Já taky. Aha, ok. No, dobře. Já taky jako, no. Dostaneš za 5 sekund. Já taky. Mě za 10. Jako trošku. Tak jsme na tom skelem. 40. Ale má křídla, takže už můžete. Tak jo, tak to zabijem. Už někdo. Máme 20 sekund do toho jít do gole. No jo, ale úplně absurdní. Tak, brož. Máme to nabejtit. Ještě na obrou. Tak, pojďte. Kousek, kousek, ale na modro. To bylo tím dobře. Super, ještě dole. A zpátky. Tak, super. Jsi na bose, modro. To je první ten, jo? První bůh. No tak. Tohle. Pojďte. Kousek. Sebejtíme na modrý, super. Takhle, pátky. Tak, kdy bude linka a burst. Tak, soukrujeme to Ellie, tak, ajde, finish. Super, pojďte doleva, na kon. Super, zase zpátky, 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 je to vlastně hitka. Jdeme na meč, no, bušnem to. Tak, Ember Blast, ještě jeden. Tak, dobrý. Zase na modrou, na modrou. Na nabejtujeme. Zi. Dávám, kdyla. Zkusíte Fénixe tahat nějak mimo tý healery, ale vypadá to, že Elita má docela hezký save spot, takže good. Mějte goil. Au. Co jsem dostal pod skocí gojle? Už jdou po tramovi. Zkus se to někdo přitáhnout. Gripem na mrak. Ať ty healer ty mají. Směrem nějak to. No, imunní na grip, jako kot. No, dobrý. Shield za 2 sekundy teď. Má to tam. Prvá to je rychlý sekundy. Jo, jo. Za 2 sekundy. Tak, bacha ty, no, kultisti. Jde. No, silence. To bylo ty, no, ty piče, to víte. Tak, hlavně ty, jo, nezapomeňte toho Vanquishera, jed. A Assassiny, jo, uzregujte. Na druhé máme dost toho, bacha, toho, jo, return to stone. Kill 80. Pušujte, pušujte. Vrátila se, jo, 85. Ještě ta druhá se nevrátí, nebo? Máme to dát nebo ne? Jo. Určitě musí jde. Jsou vteřin. Asasin ještě tady, jde. Musím ho zabít. Dávám se. Dávám hymno. Tak zabijte toho infuzera. Tak čela berka nebo už vyšiští. Dobro. Jdeme teda tudy, jo? Zase. Tak, máme. Takže hlavně v klidu na tý modrý, jo? Na modrý, Eli počkám. Sádo? Panik svá. Na modrý, jo? Na modrý buďte na tý modrý. Ten jde tam tak na hovno. Jo, je to na modrý. Dobrý. Tak, pojďte, pojďte. Tak bude první shield za 5, jo? Přihrané, jo? Vedne to lanta, jestli to můžete. První štít. Zvedněte to lanta tak. Třeba. Dala cykl, jo? Tak pryč, pryč, pryč. Jo. Tak, pojďte zpátky, pojďte zpátky, pojďte zpátky. Už nemám místo, ty vole. Za 8. Půjdeme ještě tam doprava, jo? Jo, si budu muset. Beru. Yep. Potom nebude. Já vám to už to skoro. A budu stát. Dám oxidovi. Jo. Fotky. Pryč, dobrý, zůstaňte na modrý. Pryč, Phoenix. Potřebuji healy, já nemám. Oh, já si můžu.
mega hrozný. Stopněte to všem, co máte. 12 teři, nebo to další. Dejte si do štouhtony, cokoliv. Dáme z nami golu, si můžeš? No, my můžeš 6 teřin do štouhtony. Můžu, mám. Baka bridge, baka bridge. Já už tím ještě. Hello. Nice, dobrý, GG. Dobrý, GG. Nice, crap, vole. Tak hovado. Ty jo. Tam nezapomeňte všichni teďka jít, teď dostanete damage. Jo, hlavně všichni třeba si pod kulku tam naběhněte. Ty vole, good job, ale. No, hendy. Kdyby já se chtěl zapomnout limby, ty vole, to za to radši vysral. Ty vole, no. Do gripu. On mi do gripu a ty panika. Ty vole, jak kdyby to nebylo. Ale jako... ale... každopádně jako výborná práce, protože ty Fenixové byly úplně clusterfuck, jak svině tam. Hele! Začíná. Nepotřebuješ ty rukavice, vy ti nemě, vole. Já si taky myslím, že nepotřebuje. No, ne,